tam předtím víc hrávaly kapely takový ty jako amatérský a taký modernější a odvážnější. No, řekl bych, že jako v tomhle to byl velký rozdíl, že ty právě mohli hrát spíš na tom Strahově. Naopak takový ti jako zavedení umělci, tak ti tam nemývali velký úspěch, na ty tam let, kdy bylo úplně prázdno.